dobře. Jako původně v programu bylo Dark and Darka dřív, no, takže... Dobrý timing. Zavolím mi, nehledám čas, tak já už volám. Všechny ty postavičky z Unreal Engineu vypadají tak kurva... Jak to říct? Mám hlad. Mám hlad. Večeřel bych. Čekaj, já tě neslyším z toho Discordu, já jsem tě slyšela asi ze streamu, co se děje. Mám hlad. Haló? Mám hlad. Ježiši Maria. Já myslela, že mi zavoláš, až budeme hrát. No to taky. Už to jde. Ale hlavně bych večeřel. A jak má být žena gamer, když musí vařit, ty vole? Tak něco objednej. A nezapomením poslat dýško. Já dávám dýška, to si někdo vymyslel, už mě serou, ty vole. Jo, jen to řekni, jen to řekni. Jen jim to řekni. Já tam ještě dávám dýška, jak debil, a tvoje maminka jim ještě dává dýška při přebírání dole, prostě. Jo. Osobně. Háří zas, to je úplně stejný, jak s tím chatem prostě, že ho nečtu. Si furt někdo vymýšlí a pak oni si z toho dělají srandu a prostě se to začne všude kolovat jenom proto, že to furt oni opakuje. Taky už je s tím serou. Teď schválně nebudu dávat dýška, nasrat. Jo, počkat, co? No, takže jdem hrát. Jdeme hrát, nebudu vařit, proč jsi mi neřekl dřív, to nekalkuluješ tak, jako, tak. Že dopředu, že budeš mít hlad třeba za hodinu? Tak já počkám, zjistím, jak já tom domu samu napíšu. Vidím, že je online, tak nic nehraje, nemá nic rozdělanýho na RPčku, by mohl jít rovnou. Jako teoreticky bych si mohl dát duo a ty bys mezi tím mohla uvařit. Aha, výborně. No nebo já to ještě chvíli vydržím, dám si něco malýho, nevím co, a... Polívku třeba ještě. Nevím, kde vezmu polívku, ale OK, a uvaříš až dohrajem. Já myslím, že už jsem všechny polívky sežral. Ne, ještě tam je porce. Aha. Jo, myslíš tu brokolicovou? Jo. Jo, no, radši bych něco s masem. Polívku už jsem měl dneska. Tak maso ti ale nevykouzlím teďka. No, tak pojď hrát a uděláš to potom. Jdu na server, jo? A co takhle Duo Domsen a Míška mezi tím si Pavel půjde uvařit? Co? A kdo bude streamovat, jako? Necháš nás tady na Discordu a židle prostě, židle stream, to stejně nebude rozdíl a... Aha. A kdo vás bude spektit? Kdyby tam byla nějaká možnost vás spektit, tak by na to musel někdo klikat tady. To nejde. To je prostě rozdělený, já jsem, jak se tomu říká, breadwinner. Ne. Jo? To rozděluje. No, se zapne stream na Steamu klasicky. Aha, jo, těch 30 FPS, tam to bude dobrý. Já zapnu stream na Discordu a ty budeš streamovat Discord. Ježišmarja, jdem prostě hrát, já to... Domson už je tady. Zpívám první, no, zpívám na Letný. Cože? Jo, počkej, ty už jsi na serveru. Jo. WTF? Na streaming PC jsem na serveru a na gaming PC jsem v soukromým callu s tebou.
Já jsem myslela, že mám mrtvičku, že tě vidím dvakrát. To jsem úplně zmatený, talking about it. Dobrý dom, stál jsem se bavit s Myškou, už jde. Už je tady. Já, Haló, jo, ahoj. Haló, a haló, haló. Haló, ich heiße Hans und ich bin aus Berlin. Ja, Entschuldigung. Mein Liebe, ich bin auch nicht. Takže já jdu vařit, jo. Entschuldigung zase. Nechcem Entschuldigung, do psích zápasnic. Jak já zapínám teda. Do psích zápasnic? OK. Za 1500 si můžu otevřít novej tab, já nemám. Tyva, to nemám ani náhodou. To nejde. Mám zasekaný Windows. Musím normálně... Aha. Já. Tak řekněte, až to budete mít online, jestli oni mají nový questy? A nebo mi vypršely ty, co jsem měl? Ty krávo, těch questů je moc na můj vkus. Tak hrál si to naposled před týdnem, nebo kdy? To jo, ale tady jde jako o to, že prostě je jich tolik, že prostě v tom nemám přehled. Měl by tam být postupně. Ježiš, já už nějak z toho ovládá, prostě nemůžou se u těch RPGček dohodnout. Já bych, hele, reálně, bych to dal jako prostě pravidlo, že každá hra by měla mít prostě nějaký certifikovaný nastavení, který by prostě udávalo se ve všech hrách a museli by to dodržovat. Ano, a ty, když dokážou okopírovat Genshin prakticky jedna ku jedný klony, ty vole, že vyjde 50 her, který vypadají úplně stejně, to UI a takovýhle věci, hraje se to stejně, stejný fonty to má, tak proč se všechny ty hry nemůžou ovládat stejně zároveň? Jo, přesně, jim to řekni. Můžeš mě pozvat, pa. Já tam jsem taky. Dával jsem tryhard, hrál jsem včera asi do půlnoci. Domsne, nevymýšlej si! Ty to není ani vtipný! Ale teď jsem hrál, říkám ale, ti dneska. Ale hovno, dneska. Jsi hrál, ty jsi hrál možná tak toho tvýho federála. Já jsem byla na počítači, nic mi tam nevyskočilo. Já tam neviditelný totiž, já večer nechci, abych byl obtěžován, protože Ježiš. Mě... Jsi vymýšlí jak na základce, aby byl cool, ne? Co to není pravda? Já jsem, co? Na základce? No, pozor. Tady jsme v Třebíči, nemůžeme objednat jídlo o 10. večer, jo? Tady se všechno zavírá tak v 5 odpoledne, takže pozor. A já mám jako naložený maso, já jenom ho potřebuji usmažit a k tomu potřebuji stát u té plotny. A nemůžu hrát, protože mám počítač a ne notebook. Okay. To nám ještě povíš. Ty nebudeš večeře dneska. Ne, já už si nemůžu nic objednat. No tak teď jsem to řekla. To jsi mi nemohla říct dřív. Já jsem nevěděla dřív, že na mě budeš zlej. Myško, já bych to řekl jinak. Dobrý, já jsem ready. Pavel nepotřebuje večeři. Večeře potřebuje Pavla. Očka, dostal jsem donate, 50 korun, Jiří Kerel, tak ať Domson bude natáčet na Twitch, jaký měli den. Jo, den mám, no. Co? Jakože, hráli jsme Baldur's Gate a ve 6:45 jsem zjistil, že je 6:45. No. Takže jo, no, jako, byl jsem mnohem šťastnější, no. Když jsem vstával v 9. Řeknu ti to takhle. No, change your style, lifestyle. Jakže se jmenuješ Domson, ne? Normálně Domson? Domson, jo. S nulama, jo. Domson Gdže. Nebo Domašín, nebych se mohl jmenovat. Domson Gdže. To je hustý, jak mi to klepe normálně. Ty, normálně, když klepeš na dveře, to je dobrý efekt. Kde ti to klepe, co? No, ty jsi mi poslal invite a normálně jako z pravýho sluchátka bylo normálně, když klepe na dřevěný dveře, prostě. Aha. Takhle. Jo, takový jo, ten jo. Prank. Ne, to nebyl prank, to ještě byl zvoneček. Reakce. Servery zase nejdou, můžeš zkusit párkrát zrušit queue a zase queue up, dokud tě to někam nehodí. GG. Nech toho, kdo to trolí, nevěřím. Prostě ready, dej ready a jedem, prostě nevěřím. Máte loadouty? Já nic nemám.
Máte já ten základní loadout od Squire'a? Jestli v inventáři ne. máte větší číslo jak 25 u toho item levelu, tak budeme dostávat na jeťáky. Počkej, Ičko. Mám 7, ty vole, se zbláznil. Stash? My hledáme hru už přes 10 minut. Jaj. Tak sleduj, my jsme ale jiná kategorie, úplně divize raz, prostě ta hra chce. Jo no. Tak my jsme taková stash? Kategorie, že nemáme ready ani. Gear score 8, tak to. Jak může Domson hrávat, ale mít jenom level 5? Jo no, on má to alternativní postavu. Já neměním na svým hlavním účtu, víš, tam si asi nechci jakoby na hlavním účtě kurvit staty, takhle víš. Počkej, chceš říct, jako, že si s náma kurvíš staty, jo? Tak já nechci podceňovat nějaký jakoby skill váš to, to bych si v životě nedovolil, ale prostě ti to neumožňuje, jako tvůj skill cap ti prostě neumožňuje. Neumožňuje. A to je stejný, to je stejný, jako kdybys mi řekl, Domsne, pojď hrát lolko. A tak taky nemůžu s tebou konkurovat na nějakým tom diamantu, nebude to hraješ prostě. No tak tady to je stejně, že jo? No tak jako se mnou bys ty statistiky právě lepší, že jo? Než kurvě, no, ale byl bych tam lama, že jo? Takže bych tě jako by tahal dolů, já bych ti nepomáhal tomu týmu, že bych ti snižoval procentální úspěšnost na vyhraný matchmaking. That's it. Ty jsi takový vaflovač. Vaflovač to je. Já jsem si dal za trest do toho kola smrti, že si pustím dom sná na 20 minut, aby mě radil v té hře. Oh gosh. Co ti jako tam mám radit? Jsi mistr světa, máš už Elden Ring DLCčko dohraný určitě. Ty vole, tohle jsi znal dokola smrti, no, tak to pozor, ty vole. Mhm. Cannot cancel currently matchmaking. Aha, já jsem ani neklikal na ten cancel. Jaj. To mi psali ten mail krásný pro tebe. Včera nám do toho vlezl Vojtěch, dneska jim nefungují servery. Ajajaj. A to bylo ohlášený? Jo, bylo to ohlášený, mělo to být do půl jedenáctý, no. Takže zase... Tak co tu děláme v 10? Já nevím, no. Ježišimario. To už se děje druhý týden kuse, nevím jak teďka, minulý týden tam fungoval prostě DQ a Q-in. Ok, tak já to budu zkoušet, no. No není to tím, že prostě mají, jsem jsou soudu třeba, tak proto to nejde. Dejte ready? Dávám ready, dobře? Budem to raidit, pojď. Vyraidíme server, pojď na to. Wow. Já bych si docela zahrál raid Shadow Legend. Mám vůbec na tom World of Warships registrací. To neříkej, nejsme sponzorovaný Domsna. Nemůžeš tady. Aha. Tak to není tak úplně. Ho! 44, let's go! A co to nice. Je? Ty hraješ Warship? Jo, tak když tě zaplatili, že jo. A co, umíš to vůbec? Jo, jsem nejlepší ponorka. Ta je to tady. Ponorka, tam jsou loděné ponorky. Jsem postrach hluby, no jsou tam ponorky. Ale každá loď může jsou tam být ponorka jednou. Všichni nenáviděj. Protože jsi potápka. No, protože ji neviděj. Jo, protože jsi neustále pod vodou sestřelený, tak jsi to myslel. Já se schválně kouknu, kolik potřebuju těch registrací ještě. Dostaneš nějakou free loď, jako nějakou epickou, jo? No, ano. Spodní limit je 60 registrací. Aspoň 60 registrací. Za 10 dní potřebuju ještě 16 z vás, aby si skrze ten banner pod mým streamem vyzkoušeli World of Warships. To dáme na pohodu. Co dáš? To dáme na pohodu. Dal bych tam nějakou vizu, Pajo. Ne, jako ještě tam mám to hraní proti Fluffovi, no.
Oh shit. Tak, ready? No, cannot matchmaking cancelled. Ty, já vás asi... Tak jakoby, když to nepůjde, tak... Můžu poslat myšku vařit, no. A z domu se nepůjdem dát lolko. Aha. Chudák myška. Tak tohle bylo doslova... Ona to kvitla. Kdo? Když jde kvitla, myška to nekvitla? Ty tu není. Jo a jo, myško, kam jsi šla? A jo, tady. Dělala statement. Dobře, jako absolutně se nedivím té reakci, ale vůbec. Bol Vánek, to je dobrý nick, děkuji za Twitch Prime. Já si myslím, že si bez jídla páju, a co je jeden, minimálně. No to je dobrý, já mám zásoby. Manželství minus. GG. Manželství to bylo minus. Hnusný, Pavle, co? A proč páju nejdeš uvařit třeba ty? Cože? A proč třeba neuvaříš ty? Nebo že bys něco šel udělat něco Já tady dobré. Pracuju! To by pomalil kuchyň, jsi se zbláznil. Wow. No minule vařil přece nějakou tu, ty nějakýho vole, toho krtka. Jsem měl jít hrát dneska taky s Vojtou, by se nic nezměnilo. Jsi zase šikana. Ale to není šikana, to je pouze... Kyberšikana. Ready. Jo. Já mám pro hlupáka každý je hloupý, že jo? Jsem ready. Pavle, kdy dáš bodycam, myslíš tu hru, kterou všichni zapnuli jednou a pak už to nikdo neřeší? Myslíš tu hru, která ne, když říkej. Najdu na Twitchi, tak má kolik? Hovno! Nekecej! Děkuju za nice. Tipska, jo. Akorát mám pocit, že tam, že to bude, že tady bude málo lidí kvůli tomu, počkej. Tam budeme sami, ne, Domsne. Prostě, já tady nikdo nevidím. Domsne, proč má equip na sobě? Co je, proč to loaduje zase? No já do hry, ne? Ty, jako tam žere ten mimik, to je hustý. Já tam mám Krysu, Míška. Vy jste ve hře už? Ne, loading. Aha, já si říkám, tyjo. Ty jsi v lobby? Ne, jsem v loadingu, mám tam nějakýho rytíře, obrázek prostě loadingu, už jsem ve hře. Dobrý, hrajem, nice. Já tu mám tuhle míšku. Let's go, počkej, tohle je labirint, tady nechcem. Já nemám anglickou klávesnici. Já si mám asi kameru na lepší místo. To je lepší právě. Mika. O můj bože, já zase hraju Dark and Darker se svými nejmilejšími. Mhm. Tak sleduj si to bych říkat, že to bude nejvící. Ne. Počkej, co jsi to vykázal, já mám ten haste, jo? No, haste to. Tak sleduj, pojel. Jo. Nice. Želva, když já ty zvuky nulové ztráty. Necklace of Peace. Okej, okay, to má spellcasting speed. Máte tady itemy, pojďte si je vzít. Jo. Tohle je moje, tohle nikomu nedám, to je moje. Hele, červy jsem našel. Modrej armet pro fightera, okej. Okay. Co to znamená? Jak dám rychle... Jo. Jak rychle cannot equip? Proč? Už to ne... Jo, že jo? Co? Silver coin, slightly. Jo, už. Hele, nechce někdo štít malej? Mně se líbí nejvíc ten velký. Nechceš zelený štít, Pájo? Nemůžu malej, ale tady máš amulet v té čestce, dal jsem ti. Děkuji. Už si vezmu ten malej. Víš, je zelený. Tady ještě jeden malej zelený. To je taková forma Battle Royale. Když tam jdeš jako na háč. To je dobré. Great Helm. To je pro tebe, Miško. Tady v této česce. Ajaj. Oh yeah.
Fireball, pozor. Dvo. Jo, jo, klidně, hoď to na ní. Máš tam plátový boty. Něm, Myško. Kde je ta čest... Ježišmarja, co? Tady máš plátový boty a v té čestce máš tu helmu. Já mám boty. To ale plátový. Ale já chci ty zelený, co už mám. Plátový jsou hlasitý. Jo, jo, ty dělají takový to... Jo, jo. Jsme tři lidi, myslíš, že nás neuslyšejí tak či tak? No, ty se podívej vpravo nahoře, nejsme tři. Ne, jako tři jo, takhle, lidi jako, ve skupině, že běháme jako... Jo, chuj někoho vyslat ten. Ne, to z dálky nejsme slyšet, ty boty jsou fakt jako dělají randál. Ale tady jsou schody. Bacha, kosťák. Tak pojď. Fireball. Co to děláš? Pavlíku, tamhle lukostřelba. Kde? Tam je Legolas mrtvej. Oh gosh, au! Aha. Já vyřeším toho zombíka nejdřív. Promiň. Jau! Dobrý. Blokuj to. Ok, ještě něco? Tam je další zombík. Já můžu zombík. Svítit štítem teďka, ty vole. No, jako. Je ten fear je nejlepší věc ze začátku. Děkuju. Halapartna, já nemůžu používat halapartnu. Je lepší kalhoty. To něco ještě střílí někde. Nad náma. Tam je nahoře Legolas. Tak je. Už není. Aha. To je nejlepší spell, to je u toho klerika. Se někdo survival jo, že to jde jako nahoru, že jo, skrze zdi všechno, to je úplně pecka. Jo, no. A plošně, plošák, ty jo. Jako bercák to tady. Nemáš na to žádný charge. Ale myslím, že to funguje jenom na nemrtvý, no. Dobře. Jsme... Yeah. Ne, dobrý, vyšlo mi to. Mně se to líbí, být nabodávanej ze spoda. Ne, pomoc, on mě bejtí. Já jsem vyzouněnej. Já jsem vyzouněnej tím plynem. Myško je tvůj. Dík. Urvi ho jak kolik ze toho, ze šňůry. Pěkně. Ty chrchláš. Dobrý, to jde projít. Jde to. Jo. Skecal! Já jsem to prošel. Ty skecal. Tohle vypadá jako taková zámožná místnost a nic. Kej, můžem to tady prohledat. Ty! Ano, děkuju. Já se tam nedostanu. Yeah. Dal jsi mi haste, jo? Invisibility jsem ti... Wow. Ne, já jsem ti dal slow omylem. Jsem já tě blesnu. Slow, ha! Blesnu dom snad. Dobrý, děkuju. Vyzkoušel jsi to pěkně, hitnul jsi mě. Já jsem tě nechtěl trefit, já jsem trefal toho košťála. Tunika. Jo. Tak já si vezmu tuniku. Už nejsem nahej. Plně. A teď můžem prohledat ty místnosti tady všechny. Jo. A skočím na tohle? Tady by měly být schody, tady je nějaký kladivo. Warhammer, Myško, chceš lepší kladivo? To bych si zahrál. Kladivo. Kladivo, no. Já nepoužívám kladivo. Máš doslova... Máš v ruce palce a to je to samý. No. Hej, chcete někdo potící ten? Potící elixír? Jaký? Kladivo je... Potící no. Elixír. Potící? Ježišimaja. What the fuck? Jako poťák. Já mám poťáku dost.
Hej, Lantern Shield. Chcete někdo Lantern Shield? Já tady něco slyším. It's only for Fighter and Bird. Tady jsou lidi. Jo. Na ně jdu je vysypat jak strouhanku. Zabít a zabít znovu. Pojď se ke mně, rychle. Tady. Co se stalo? To je, ty pás, ty vole, to ještě ani nejsou ti liči. Já jsem proběhl spajky. Pozor, oni se buffujou. Tak mě nabuffujte taky. Počkej, tak pohni. Puste mě na ně. Mážo, jeď. Dělej, běž, jdi. Jeď, za těma dveřma tam. Počkej, zavolím. No já bych hrozně rád, a oni mě hitli. Ještě, napali firebolem. Dávám ti protection, Pájo, ještě pojď mě. Souvej. Já se... Nemůžeš prostě couvnout. Píká ten bard prostě. No. Co je? Já bych tě healnula, dala ty ty štít, ale ty seš moc rychlej na mě. Já jsem neprohrál 1v1 proti bardovi, já jsem ho netrefil, no. Já jsem dvakrát promáchnul jak největší lopata. Ach, bože. Pavliku, já jsem... Ale 1v1 to nebylo, jo? Do mě střílel ten lučištík ještě. Ale měl jsi protection a invisible. No invisibility jsem neměl. Haste? Se to boostovalo. Měl jsem haste? Jo, ten jo. Jsem ti dopoval jak aminokyseliny. Proč si nemůžu equipnout base gear? Ale oni si tam mají artuše. Ale já po tobě v tom fightu kričím, aby si couvnul zpátky, abych tě mohla healnout a dát ti ten shield, protože oni ho furt měli a tobě už skončil a ty tam prostě běžíš a seš rychlejší než já. Já jsem barbar, oni přede mnou zdrhá, já nemůžu začít couvat. No ale já tě nedoženu, abych tě healnula, k čemu tam jsem, když tě nemůžu healnout. Ty nemůžeš healovat z dálky. Ne, to je strašně nablízko. Jo, já taky, já jsem ti nemohla invisible. No se to prostě buď použije do ničeho, anebo do na sebe. Mě. No. Jo, musíte mi dej jenom haste a pak házej firebally na ně. No to jsem dělal, ale prostě no, ale to... Protection potřebuješ, oni měli všichni ty bubliny a tobě skončila, jo? To měli z modrých poťáků. To byl Bard, Ranger a Fighter, oni neměli žádný bubliny jako od klerika nebo tak něco. Tak si mohl mít ještě bublinu ode mě. Spíš během fightu už dávají healy než bubliny. No já jsem chtěla, ale já ten heal je strašně nablízko, chápeš? Chápu, to je fakt no. Jako dva kroky přede mě. S takovou dobeží možná jenom bubliny. Jo. Já jsem ready. S takovou dobeží možná tak bublinou u huby, jak seš... Děkuju za Lisa, Praho. Už se hádají GG. Drsný rozvod live. Takhle se mám postavit stranu, to je to. Ty, ale to mě sere, že každá ta lobby jako tady budu muset proklikávat 4x, než je to joinne. Tak třeba až bude půl, tak už ne, protože to fixnou. Zkoušel jsi lomítko remote server upload? Co? Ježišmarja Vojta. Čau, z Herjo a ČTGL ve hrách, vkládám v tebe velkou naději, kde kdyby někdo hledal spoluhráče, tak duvalte na dat.cz.sk Discord. Jo, no, pokud hledáte nějakou komunitu, tak existuje Discord od této hry.cz.sk, tam to do chatu. Pavel nečte chat, to tady ještě nebylo, Vojto, ty jsi tak vtipný, oh můj bože, tvůj humor je absolutně v píku, ty vole, to bude jenom lepší od teď, rozhodně se to nejhorší už tak 2 roky, Vojto. Ale tak aspoň už to není jenom haha, ty máš málo diváků, no. Aspoň actually to jsou jiný věci, true. Ono se to nahromadí, neboj. Koupil někdo právě teď za věrnostní body raid Vojtěchovi. Vážně. To se bude hodit, no. Člověku, který mu to doslova na celým skurveným Twitchi udělá nejmenší radost, tak ty chceš, abych ho raidnul. Super. Tomu není co říct, viď? Jsi pravicový kapitalista? Ne, já jsem pravicový fašista. A dost. What the fuck?
To stalo? Zdržuješ, Pavle. A jo, sorry. Bude se děkuji ani za Dodo, jak by mohl děkovat za host. Nemáš náhodou luk? Lexi, jak to zapadá? Nemáš náhodou luk? Prostě vytáhni luk a uškrtě tě ti volne. Ale ten chat by si fakt měl čist. Já přemýšlím, že nebudu číst i ty donaty, když to tak vidím. Hele, ale... Děkuju za pade. Dobrý, znova, ready. Já vždycky, aha. Hele, nepřemýšlel Spyro někdy, jakoby evoluovat streamovací platformu tím, že by si najal člověka, platil ho, který by seděl vedle tebe na tom streamu a četl ti ty zprávy a potom ti jakoby jako říkal do ucha třeba nebo nahlas, abys to prostě, abys prostě věděl, že ty lidi píšou? A chceš, abych zmagořel, ty vole? No ne, tak by se vybírali samozřejmě ty relevantní zprávy, že jo, takže třeba napsal by někdo, už nemůžeš robit jako s tom, dono, tak se musí najít nový způsob, no. A tak by chceš třeba navrhnout, už... abych najmul někoho, kdo prostě vezme mixer a dá mi ho na hlavu a pak ho dá do zásuvky, ty vole, jakože to je úplně stejný výsledek. No ale pozor, a kdo to dělá tohleto, byl bys originální. Jo, hrozně originální, no. Měl bys jako překladatele, víš co, prostě jako... pravou ruku. Jako mm-hmm. Salieri a, jak se jmenoval ten, ne Henry Tomasino. Kurně, jak se jmenoval ten Scotty, nebo jak se jmenoval pravá ruka Salieri. Jako kde? Jo, Frank, dobrý. Jo, tak, aha. Mě nebereš vážně. Jsme v goblinních jeskyních. Gigi. Teďka lepší helma. Pořádně se dal útět, až potkáme hráče, budeme chtít co nejlepší. Já to zapravila. Ono... Ježiš, pravilo to zboří ty dveře. Tunika pro varlouka. Mě nás tlačí ten plyn. Pájo, tudy musíme, pojď tudy. Aha, dobře, tak jdem. Tak jdem. Není tady náhodou ten? Oh, ne, je to plně. Byl jsem tam, je to čistý. Oh, do prdele. Počkej, ty jsi tam zavřel! Ty kryso špinavá! To není možný. Pomozte mi, je tady ten, ta složka. Aha, ty jsi tamhle, já jsem u tebe, teda. Ne... To je myslí, že co udělá, když to je nemrtvý. To nic, já ho nasypu. Nenasyp myšku dozad. Bože. Ježiši Maria. Jeho, no to je plošný, pozor. No je to plošný, bacha. Jau. Ježiši Kriste. Tam je oltář na hres, dobrý. Dobrý, to zvedem. Au. Já to zabiju. Jo, dokázal jsem to. To já to zabil. Já to zabil. Ty jsi udělal něco užitečného a to... Pavle, ty spíš řekl, že jsem Krysa špinavá. Počkat, ty jsi to byla ty, kdo mě tam zavřel. Jo. Wow. Tak jako řekl jsem pravdu, no. Interesuj, já tě nechci vidět. To si dá říct předtím, než jsem vzal tvoje srdce. Když jsem jí odebal a následně jsem chcípl na ten solizenusej. Já to... Ty krávo. Nadával bysom tvojmu dodavatelovi jedla, jo no. Good point, Lich King má good point. Do toho na flušu. Prdele no, jsem... Není žádná konkurence. Jau! Co to děláš? Co děláš? Ty jdeš po ní, proč jsi po... Co to děláš?
Nemlatně! Ježíš, já to dělám jen jako, ty mlátíš doopravdy. Ty jsi mě chtěl trefit, jenom ses netrefil, protože jsi matlavej. Chceš vidět, jak tě trefím? Možná se budu počkat na odpověď, ty vole. Ty vole, dvě mělky, wow, já jsem požehnanej normálně. Myško, já si myslím, že... Dobrý, nelívat Discord, to je v pohodě. Jestli by Myška udělal toustíček, najít se v klidu, no a pak s tebou jako nevím, co bude. Domste, takže duo, jo, jakoby za 5 minut, tak nějak. Má čas udělat toustíček i mě teďka. Já jdu teda zatím pak kliknout z lobíčka z Discordu a je po všem. Já to tady vykempím, já vás Chci vidět win, a že nám přineseš ještě hromadu lootu pro všechny. Máš výzvu. Tak a když jako, to nedáš? Já jsem když to nedáš, to bude jasný, to je jasný vin, že jo? Extraktu, ty vole. A když neextraktneš, tak musíš dát něco, nějakou výzvu. Aha. Zase to musím vymýšlet já, jo? Dobře, chceš výzvu? No. Budeš mi chce udělat toasty. Já jsem jedla, zábavná, jak je zábavný, že odejdu prostě mimo obrazovku na 10 minut, abych místo udělal toasty. Okej, 10 sabů do chatu? Aha, no. Počkej, to jsou moje peníze taky. Domsne, proč nemáš healing poťáky? Ty jsi vypil během té bitvy? Já jsem, co? My jsme umřeli. Ty máš mít základní díru od toho Squire'a, prostě poťáky. Ty jsi to samozřejmě nenastavil. Já je tam měla. No, Myška je tam má, Domsony tam nemá. Mám? Počkej. Dá se hrát Dark and Darker ve VR-ku? Bude Frey. Nevím, no. Tak, extraktnul jsem se. To se nepočítá, ale. Chuj. Proč jako? Já se vůbec do té stonožky nevím. Netuším, nevím. Nevadí, vyjde to příště, pane. I tak. Jak to vůbec vypadá, když s takovýmhle gírem šel do dalšího? Aha, actually si můžu vzít tu barbutu. Okay, hej, to jsem ti říkal, že to máš právě. Seš, ty vole. No mám, no. Hej, to... Ty jsi zarančený. Bože. Co? To je jasný, když nás poseká, ty vole, a pak zás všechno lukne, že jo? Zarančený totální. Hladovec totální. Wow, zkuste neumírat a budete mít taky. Tak jako když jsi mě zabil. A mě taky jsi zabil. Tak ty jsi je ohrožovala. Pěstíčkama. No a co? A ty na mě sekerou nahystovanej, ty vole. Dvě pěstičky, jedna sekera. Domsne, určil jsi ten gír? Ty jsi to tam zase nenaklikal, že? Já tě inspektnu, kde seš? No jasně, že to tam nemá! Jak to udělám? Já... A ti to vysvětlím další lobby. Jo, dobře. Ale já většinou na poťáky nehraju, já právě... Jedu jakoby... Jak se tomu říká? FPS kudu. Naturál. Počkej, DPSko, damage per second. A DPSko se nepotřebuje healovat, jo? Jaj, nejtěžší dungeon. GG. Co na tom těžkýho? No, to říkáš, tady zase potkáme toho zlobra se dvěma kyjema, nebo co to je. Neboj, mám na to grip, už potrénoval jsem, dívej.
Tak fasuj ty goblins. Když se poperou, tak nemůžem, nebo sekerou. Jenom sekerou, ty vole. Já čtu teda selerou, no ale dobře. On mě trefí! Oši! Máš tam čaperon, Miško, v té truhle. Jo. Proč z goblina jsem dostal koboldí úko? Co to? Halo? Ježišmarja, dělejte něco, ale... Ty jsi popuštěnej! Co mám dělat, já jsem healer! Boostím tě jak v CSku, máš tam boostu. CSku by si asi vypustil, no, to je pravda. Od sem dom se nedostaneš. I'm coming. Dorstak! Ale já jsem... Tamhle ten kentaur hnusnej. Cože? No tady stojí za... Ty, on má štít? What the fuck? To je Braum? Pavle, zabij to. Pavle, zabij to. To je Braum? Vy chcete nejdřív zabít ty malý, jak se budou střílet po nás? Tak ne, no. Já ho boostnul. Ty jsi mu dal haste, ty vole! Neboj. Nejstou se mu. Já ti dám bles. Oce? No ale tak ty nemůžeš to dodžovat! Bacha, havraskár! To je důl, zase. Ty máš protection. Někdo mě trefí! Já ti dám heal! Mišku! Oce! Ježiši Krista, jsi zfetovanej z toho upíra, teda netopíra. Děkuji. Píra! Já ti dám ještě jeden. Ne, to byl velký. Já jsem spadl! Ale dolů! Au. Je, on je červenej. Potřebuju heal. Já už žádný nemám, já jsem to všechno by se měnila na domsna. Proč? Proč to dáváš domsnovi? Protože ty se nikdy nezastavíš, abych tě mohla trefit, ty vole. Máš protection, dávám ti bless. Máš bless. A jo, dám tě neviditelej. Domsne zabol! Jau! Co? Já jsem stakutej! Ty seš neviditelnej, domsne. Ty si děláš prdel, ty si... Ty si jebnu stavkou po palici! Sorry! Promiň! Můžeš mi vysvětlit, jak kurva já se ti může stát, že netrefíš prostě bobra, velký jak barák a místo toho trefíš mě? Ty jsi běžel! Ty jsi zrovna běžel! Já ho zabil! Máme ho! Jo, pěkně. Proč nikdo nedal tu poslední rádu tomu Arkovi? Proč mátíš Míšu, to ti nestačilo zabít mě? Miško, resně mě, jsem... prosím tě. Aj... Já jsem... Tady by měl být oltář, tady to, to už jsme jednou si zažili tohleto. Nemám místo na tvoje srdce. Jehel, wow. Co to je? Ane, čeho mi to je, takovýhle meč? Moje srdce nemá místo na tebe. Co za popuče? Neměl jsi mi dát sekerou a možná by místo bylo. Neměl jsi mi dát pěstičkama. Tak jenom nožem a nebe sekerou. Jsi mi řekl, že jsem to... Co mi to řekl, čete? No. Krisa, nebo něco takovýho. Protože jsi mě zavřela se stonožkou v místnosti. Ale to bylo haha. Aha, je, a já nemůžu říct, že seš Krisa, jakože haha. To není aha. Haha. Tady jenom je Cobalt Air. Ty vole, on má modrý věci na sobě, já se poseru. Kdo, já? Jo. Já si nepamatuju, že bych nějakou měl modrou. Št. Ticho, modrý ticho, boty. Ticho. Já nevím, kde seš. Počkej, já ti dám healy, pojď sem, kde seš? Já nevím, kudy jsi šel, dobrý. Třeba si pomalečku, kde tam někdo je.
Můžete najít ten oltář, prosím. Jo. To je on, ne? Tohle, ne, tady je. Tady je. Aha. Aha. Pojď tady, Miško. Já ho najdu. Já ho čuchám. Pojď, pojď děj. Myši, dělej, pojď. Já se snažím. Já, posluš takhle. Zdrej. Ještě spektí dom snad, ty vole, přitom já tu fajtím, já jsem ho zabila. Teď! Tak by byl řík nespektí dom. Já si nerecnu, ty vole. Okáž. Myška! Počkej, tady Česka. Speedrun je smrt. Se podívám, jak ta mapa vypadá aspoň. Je ti jasný, že už tě nikdy nenajdu. Co to píši? Aha. Jsem se šel koupat, no. Ježiši Maria, a co tady mám dělat asi? Asi utíkej. To do prdele. Co se děje? Já jsem sekla! Sračky! Miško, to dáš? Je. Bacha na to fialovýho, ten dává damage, myslím, že pádil na zahit. Mě to nenechá, já! Ale jo, tak to počítá. Já se odsaď nemůžu dostat, já jsem nich sekla. Plavej. Kdyby oni se pobijou mezi sebou. Ahaha. Víš, co to je proplay. Ne, určitě ne. Vyhýluj se. Já nemám čím. Mám? Dobrý, mám. To ještě dáš. Tyjo, to je profík. To je pes nějakej. Hafík. Co to je? Kurva, panda. Hafík. Panda. To nic, to je... Nechudáka doga, co ti udělal? To je vlk ze Starku. Proč nemůžu běhat v téhle hře? Běháš. Dělej, Miško. Makej. A zavři to. Hráči, uteč, jak ho tam. Dolů. Jo. Jak je tam bunglej ten idiot. Hele, jsi u schodu. Dolů. Tam v tom kamení. To je ono, tam můžeš pryč. Kudy? No koukáš na to! Za tebou! Ne! V tom kamení, ano, pochodě, doprava! Jo. Tak je. Ježiš, ten bude smutnej tejpek, jestli jsem mu vyžrala ty dveře a on s ním chtěl jít. No, asi smutnej nebude, on není v grupě. Domsne, běž do Merchants. Merchants. Já, Schuldigung. A máš tam takovýho malýho blondiatýho kluka, jmenuje se Squire, tak dej deal. Jo. No. No a tam si klikni na base gear. No a co od něj? Jako nějaký boty, papuče a šíp. Na co on mi dává šíp, ty vole? Nevím, prostě naklikej si tam, co chceš, aby si ho pokaždý, když prostě umřeš. To jenom tohle mi... On mi nabízí jenom nějaký prašný boty. Jo, to je základní gear, prostě jsi tam bandáže, nějaký potky. Ale to vůbec mi nenabízí ten šupák. Ty jsi podle mě úplně jinde. No řekl jsi malýho kida, natural. Pavlův inventář mi dává nemoci. Ačkej, deal. No... Pořád a jenom hejt. Neber si nic, já ti vyhodím helmu, kalhoty a boty, co jsi měl. Jo, Pajo, to je random, já už vím proč. Už to mám, už jsem na to kápnul. Zajímáte to proč? Není to random. Je, co, ukaž mi, dej ho toho piškota, co máš? Já čekám, až budu mít 1500 a potom...
Co je, co pak? No, zajímavé, co máš u něj. No, však si koukni tady. Base gear. Ne? No. A tady bandáže, potion of healing, potion of protection. Jo, tohle, já už to vidím. A to budu mít po každý na startu, nebo ne? Ano. Jo, ale musíš si tam dát equip, jakože updateni si to, aby se to... Set base gear set musíš. Set base gear a equip. Takhle. A on se ten set equip base... Potion of luck? Hovno. Já to rozbil. Kdybyš potion a dostaneš štěstí. Oh, jo, takhle to funguje. Takže už to máš? Můžeme mít? Jo, jenom tady přetáhnu tohle. Když to vlastně nehraješ, to je z Blackforge, nebo jak se ten launcher jmenuje, já nevím, tak... Na Steamu máš statistiky, achievementy... A s Blackforge už by to mělo jít propojit, ne? Options, platform... OK, let's get go. Link code. Tak teď teprve poznaj pekelnou výzvu. Please confirm the following before attempting to link your account. New platform should have no characters associated with it. If you created a character on the new platform, you must delete all characters there. Aha. Dobrý, jsem ready. Co tam je s tím telefonem? Nebo proč tam máš ten iPhone, teda iPhone, Takže počkej, musím jít do Blacksmithu a ten link tam vzít. To má takhle telefon. A má kdesku. Jo, mám kameru odloženou. Ready? No jestli, jdeme. Odequipnul ses. Jo? Mám pro tebe tu helmu, kalhoty a boty. Ne, to zahoď. Jak zahoď? No to ti počítá ten item level i z toho, co máš, je to? Oh shit, baťohu. 50. No. Ale ty jsi to měl na sobě, tak logicky ti to bralo taky, ne? Že máš 50. No ale to byly věci, co jsem tam našel. Už. Ty jsi našel tolik zelených věcí. Jo. Já ti říkám, že to je saranče, že mu najde i to, co najít nejde. Já mu nevěřím. Já mu nevěřím. On to měl equiplý a chválně nastává na vyšší levely, vole. Tak podívej si, má level 12, přijde ti to normální? Já ti říkám, že on hrál... Doslova jsem to hrál jenom s váma, já mám level 12 jenom tím, že jsem toho zabil víc jak vy a přežil jsem víckrát jak vy. Tak samozřejmě, když nás zabíjí v každém kole, tak jako... Okay. Se tam nasčítá. Domson zabil víc lidí vlastních než já. To si pleteš z Helldivera, papá, jo. No to jako tady taky doslova dneska mě zabil tou stavkou. Jako jo, no. Helldiver, stalo se vůbec něco? Už to obsadili ty autotamadoni, nebo jak se jmenovali? Automatoni? Já už jsem to... Automatoni. Já jsem to od té doby už nehrála, takže... Ono to, no já taky ne právě, no. To je škoda, tyhle takhle droplo, no. Ale jako za mě úspěšná hra. Tak jako udělali jsme tam nějakých 50 hodin, pro mě už byl čas se posunout dál, protože těch her mám tolik prostě koupených, který bych měla hrát, že jo. Bacha. Spolu jsme měli. Hele, červený schody. Tak jdem, no. Teď to budeš potřeba na ty mumie, ale... Kde se na to hraje? Tam neles. Kde se na to hraje? Já nevím. Když ho tam zkouší loutnout. Dvorsnej, nechceš být bard spíš.
jak si to aktivuje. Prostě, ježiši. Jak se na to hraje? Pravím. Jak si to vůbec, jak to vůbec spustíš? Pravím. Jo. Ježiš, oni tam hrajou na louku, je zle. No a definitivně jako... Já to fakt ztratím. Co ti vyčaruje strom, co ti bude helpovat a healovat tě. Jo, asi jo, zkus druida domsne. Dvorsne. Domsne. Bacha, bacha! Bacha, je tu druid, Krisa! Krisa! Dej mi hej! Pojď se, pojď se, pojď to je Krisa, to je druid! Nemůžu! Máš bless, dám ti protection. Pojď sem! Já to nemůžu trefit tu svini. Máš protection. Je na hůře, je na hůře. Před kým, před Krysou? A teď tady je tripek, ty vole, dáte. Kde je? Tam v té chodbě. O, aha, a už je z ní medvěd. To je z té Krysy. Bacha, jde sem. Jde sem, Kričko, za tebou, za tebou vyšlo. Já vím, ale... Protekti mě. A já nechvájuje, já. Mě, už má zase... Už je zase Krysa! Pojď mě, pojď dej mu mě, Magic mě, Missiles! Abo, za mnou, za mnou! Ale pojď za mnou. Mě! Pojď sem! To je... Domsníš domsna, jo? Ah, tady je něco dalšího! Já nevím, já za tou Krysou nemůžu běhat. Se schovává za tou bednou. V té bedně? On vás dobije duruit? Ne, už je mrtvej, duru. Já jsem ho healnula. Je, tady budeme běhat jako koti dokola, vole. Hezké, ujeb ho. Ty ve... Pláteníka jednoho. Wow. Ty svině! Miško, neběhej první, já tě nevěda. Dej rituál, dej rituál. Jaký, co? Dobrý pokus, hezko, vole. No, slepá ulička, kam půjdeš? Pěkně. No, počkej, já mám poťák ještě. Oni nic neměli, ty, oni se spavnuli a hnedka běželi na nás, to byli ti stream snipeři z Discordu určitě. Jak to víš? A jak to víš? Nikdo to, to psal do chatu. A z jakého jeden Discordu jdu... to je jako nějaký český Discord, nebo? Jo. Na... Aha, oni mě normálně, ale jak po mně šli jak supy. Tak byla zábava, no. No to bys mohl být ty, Domsne. No já budu druid, tady jsem to viděl, tak budu na druida. Teď dělám nějakýho zasadního pláteníka tobě, ty vole, jenom, možná tak. Jsi tam běhal jako mě... Krysa, ty vole, úplně... Počkej, až takhle na tebe. Tak takhle jsi to myslel, tak to pojďte, Pavle. Hovno, paklíč. Paklíč. Fox pendant. Co to je, to jsi ty, Miško? Lutíš tady? Jo. Jo. Okej. Okay. Já už zase nevím. To si děláš srandu. Dobré. Lepší bodky, dvě kudly. A jinak všechno na prachy. GG. Máme... My nemáme Domsnu to. Domsnou srdce. A kde skončil? On si ztratil. Ty stál asi na něm. Kam ho jdem poživit? Tady myslím, že nahoře je... Jaj. Já si mám ještě jeden, podívej. Co ty?
Tady máš to. Nasaď si to. No to nefunguje. Míško, připrav si modlitbu. Co? Ale... Ty jsi homofob? Tyhle, může ten seznam prosím fungovat normálně? Já tě nalákám. Že to fungovalo, že? No však jo, když jsi to dělala minulý týden takhle. To jo, ale vždycky si mě hejtil za to, že si to, že to nemáš agrovat jakoby ty, ale že to mám agrovat já. Fakt? Jsi oživil? No oživuju tě, no. Úžasný, děkuju. Můžeš si jít Nike pro svůj gear, starej. A kde byl ten gear? Nebo nalutit no, tady, Nike, hele, tady to bude určitě dost. Máš na minimapě. No, na jich, dolů. A co mám říct? Dolů? Tak prostě dolů. Dolů na mapě, sjedem dolů. Tam, kde je Itálie. Jo, tak já jdu. Za botou. Ty vole. Ten drop rate těch amuletů se hodně zvýšil. Prostě já můžu zabít. Proč vypadám jako Elrond, ty vole? Dobry. Elrond. Takhle vypadá Elrond, podle tebe. Řekni mi, kdo je Elrond. Řekni mi, kdo je Elrond. A velké lůči, jo. Roklinky. To říkáš, protože jsi to slyšel ze streamu dneska. Co? Hej, já jsem... Trap disarming kit, počkej co, tady jsou pasti. Můžu disarmovat pasti, čestky. No, arče ti dávají pasti, ne, myslím. A jo. Nebo tak to bývalo, že můžeš položit past, když jsi, myslím, archer. Forest hood. Tam se nechceš boty? Zelený. No, já mám zelený botky právě, no. Chcete amulet? Mám tady... A rukavice, zelený. Já už nemám to prdele. Kam vám to dám? Já mám sbírku amuletů různých. Vigor 1, jo, tak to si dám. To jsou papežovy rukavice. Vigor jsou HPčka, že? Jo, to jsou ty, jak jsem nutla už jednou v tom zimním biomu. Aha. Když jsem říkala, že to tam bude hezky ladit. Agility 1, magical power a pak tady mám... Tady máte amulety v té česce, tady. Počkej, tady se jde schody nahoru. Tam jste? Ano? Tady. Tady, děkuju. Ty vole, proč nemáš HP? Jsem. To já jsem oživil. To jo, ale nic neřekne. Ne, já jsem šetřil vám HPčka, děkuju, myslí. Já už nemám žádný ty spely, jo, takže... Vadí, já to vyčaruju. Hele, už začínají lítat puchy. Aj. No. Ne! Počkej, tady by měla být extrakce nějaká, ne? Nebo musíme nahoru? Ne. Asi musíme na druhý patro. Počkej, jdou se. Pojď za náma, jdeme na tu extrakci. To je asi dole. Kurva, nevím. Počkej, tady... Zašpí. Tady je... Není tu páka někde? Tady tohle vypadá jako tajná chodba. Nebo? Jo. Mám problém. Mám problém. Do prdele. Ale rychle, než se ti to aktivuje po druhý. Tyjo, to... Pak je tady extrakce. Jdu za náma. Kdo? Dopředu. No, milion věcí. Zabijte to hnízdo. Já nemůžu, já jsem tu sekla. Mě sekly ty pavouci. Rozbil jsem ho. To nevypadá jako extrakce.
Já jsem mrtvá asi. Ježišmarja. Já nemám žádný spely, abych ti pomohla, no. Pomoc. Ježiš, teď tě to jede jeden pavouk. Pavouký. Pavouký. O můj bože, přestaň. Zabíhat. Já. Já to jebu. Ježiši Maria. Jak se ve, ty vole. Nice, nezamčina. Bunga bunga. Oh, bože. Oh. Oh. Máš tam rukavičky, Miško? Já mám rukavice. My to stejně já už nemám místo, Pajo, vem to, jestli máš místo. Takže tady ta extrakce není. Se pokládám, že na... Co tady? Je těžko... Nevím, myslím si, že tady bude extrakce, ale tady... Musíme se zase vrátit nahoru. Nad náma někde, no. Kurva. Aha. Co tady? Ty jsi umřel? Aha. Ne, neumřel. Ježišmarja. Dobrý. Kde jsi tam vzal? A tady jsou modrý. Tady jsou, Pajopo. Tady. Jo. A tam může jenom jeden, ne? Tak běž. Jsi si jistý? Běž, já se sám obejdu nějak. Já ti dám dom svého srdce. Na dom svého srdce kašlu, mám minutu na to, aby přežil, utíkej. Tak, to je úlet. GG. Počkáme, se to nerespavne. Oba tam jít nejde. Já tady vidím něco modrýho. Tam je něco, no, takový. Taky vypadá jako extrakce, že? Drifty, tady jsou mrtvoly, to asi nepůjde. Hovno! Proběhneš. Yes. 30 vteřin. No, tak to seš tady kouknu do pedinky. 25 vteřin, pohoda. No vidíš to, lepší kalhoty. Já něco slyším. Alira. Srdce. O nic nejde. Ty jo, a i prsten jsem někde splašil. Tak jako, aby o něco šlo. Jak se říká, greed is good. Přesně. Jak vůbec se daří těm klanům? Ty jsou úplně v prdeli, ne? Jo, počká, se splnil quest. Must escape. Silver lore. 200 stříbrňáků chce. Já mám 53. Okay. Tak, kolektor. Tohle všechno jsem lutnul z domsna. Dík. No, nádhera. You have reached maximum number of character. Upgrade your account. Máš free verzi, no. Musíš smazat toho mága asi. A nebo si to koupit, no. Tvej to vynahyzlové. Jo, počká, jsem level 15 a mám čtvrtý perk. Proč tam Executioner, Moral Boost, Potion Chugger, Savage, Crash, Genie, jo, to chci. Ničení dveří. Už to je úplně free, ne? Aspoň na streamu je free to play. Jo, ale můžeš si to koupit a mít výhody. Armorer, bum. Amuletíky prodám taky. To k ničemu. Co to je? Zlatý zub? Vypadá to tak. Další peňázky. Aha. To jsou dobrý rukavice.
Actually. Jo. Jo, vlastně dom jsem se neodportil. Nope. Jsem chtěla říct to, že aby si si equipnul znova base gear, jestli si použil poťáky a tak, že jo. Jo, jsem si dal base gear, tak. Jsem ready. A jo, ty taky, protože ty máš... Já nevím, co teď, pořádky. Ale já budu muset asi prodat to, co mám na sobě. Chudáčku. Suffering from success. Jo, no. Já prodám, ježišmarja, co to tam mám za sračky, ale... Pro boha. To říkám si, Saranče, se bere všechno. Ty jsi jak ty. Ty jsi, no, po, už jsem učil, tě přirovnám. Ty jsi, jak v Leather Company, ty takový ty malý... Co? Všechno bereš, všechno. No, ty tady pojíta tý hry, všechno brát, ne, já bys to mohl prodat. A mít lepší věci, what the fuck. Hele, je pravda, že já už teďka mám ten inventář, teda ten stash taky napůl plnej, jo. Stash above items. Jak to udělám? Tomu nerozumím. Items to be moved. Nechápu. Nechápu, k čemu tady tohleto slouží. A už mám 19 item level. Ne? Aha, jsem si kompletně sundal boty. Jo. Yeah. No. Okej. Okay. Vypadám jako Jason Momoa, tak pojď. Trošku jo, no. Já, jo, trošku takový chubby, no. Jason Momoa. Shaming. Co je na tom shaming? To je druid? A jo. To je Dudu. Dudu, Miško, sleduj teďka ty ambiciozní útoky. Já se bojím. Teď se provědí v krysu a zdrhne. Já dostal 2 kila, děkuju moc. Druid. Pytlíčky mám, Tyler Wolf, ale já jsem jenom... Mně se to fakt nechce předávat. Když se to tam dával bez těch pytlíčků, já si našetřím 1500 na další tép a koupím si další tép akorát. Doporučil bych domusel nepoužívat formy, je to extrémní int bez gíru, nemá to žádné plus. Já nevím, no, já bych mu doporučil se proměnit na tu krysu, bude nejméně zranitelný potom. Nejméně vidět. Jak to funguje? Ty to vyzkoušej. Do mě hitnul. To je ten lučišník tady na. Já mě taky. Můžeš hitnul. Mít jenom jednoho. Wow. Ale zajepal ho. Jo, to je nejlepší, že si vyvoláš něco, co bude užitečnější než ty, protože to neovládáš ty. Užitečnější než ty, slyšel jsi to dobře. Co řekl? Ty vole, už teďka už si toho udělal víc, než za toho mága. Wow. A diví se, že nemá kamarády, nemá večeři. To on si... Co? Já myslel, že být upřímnej je dobrá vlastnost. No. Au. Kuchínek. Krysa dostane od všeho instakill, včetně pastí. Ježiši. Miško, máš tady tu helmu. Já tady mám problém, hele. Co to je? K čemu to je? Tak oni mají problém se mnou. Myslím, že mě regeneruješ. Jo, healuješ, no. Aha. Slyším nalevo nějaký věci, nevím, jestli to jsou kobleni nebo hráči.
jsou goblini asi. Juda druida je, že má perk na infinite HP regen. Wow. To si zrištíš? To je, to zjí jako něco pro dom sna, no. Proč sedíš? On zase sedí, ty vole! Já se healuju. Tady můžeme být vyloženě 12 minut. To healuješ, teď máš full HP. Jo, no. Jo, teda generuju si spely, tak. Je takhle. Vyšla tady, tady jsou schody Pejsi. Nějaký, myslím. Ne. Jau. Diva to. Ten elf je drsnej. Kolik jich můžeš vyvolat? 5. To je hustý. Easy. Ty krávo. To jsou neinstantně nejužitečnější člen party. Tady jsou lidi, naproti mě jsou lidi, naproti mě jsou lidi. Kde? Jo. Tady. Ty vole, on je už i tady. Dávám ti protection, Pájo, máš protection. Dám si tě blesnu, když mi úplně tak blesnu dom sna. Nevím, co blest dělá. Kámo, mě instantně zdrhlo. Blesnu tě? Chceš blesnutý, Pájo? Počkej, oni mají taky druida. Jo, jo, ten jiný druid. Au. Počkej, už běží. Ty počkej, tam je zeští ten sápek. Oni jsou tady. Který ten ent je náš? Já nevím. Počkej, Pájo, mě. Pájo. Vy jste mě nechali štípnout. Cože, pojď sem. Co? Ne. Vole, pusťte mě na ně. No tak teď blokujeme všichni. Ten je průhled to, nevidí tohle. Látím taky. Já jsem užitečný. Oh shit, on jde po mně. Chtějí zabít healera. Jdou dva po mně, kde jste? Co to kurva? Ty vole. Proč by... Kolik těch hitů chce jako dostat ten fighter? Co to je? To jsou... Já se poseru, ty vole. Střílí tě goblin. Něco jsem měla dát neviditelné, já zapomněla, že mám poťák do prdele. Ale tam si myslím, že tam nechali a oni šli dva po mně. Co dělá? Blokoval ty hity longswordem. A mě by si vyblokoval, no, jednou. Jak ho majzdl po palici tím. Bojuj! Aha. Pro podcast se Grace Protection od klerika, a jo. Ty krávo, brzy podá ústě. Pájo, co to mělo být? No co, prostě nás gapnuli, no. A kdyby byli větší skill cap armor měli? Ne, byli na lutění stejně jak my. Tam Boris běhal fůf. To prostě mečuje žebráky proti sobě jenom. Ty šátrák. Počkej, já se kouknu, jestli nemůžu si koupit nějaký šický ty Felling Exky. Aha. Nice. Já si jich můžu koupit kolik chci. Let's go. Prdele. Do...
Chlapičku, to si pamatuje špatně, já jsem mák, nechtěla být Pavel, chtěla bych byla mák a já jsem řekla, že jsem tady klerik. Ale každý, že jsi mák a tady najednou nechceš být mák. Protože mě tady baví to bonkování kombinovaný se spelama. Dostal jsem další resap. Jedna vaxi, děkuji moc. Jako ta základní exka na Barbara je úplně garbage, no. Teď už to půjde líp. Jen se musím treflovat. To je... Siskanej... Kit. Nechtěl být domsel need barda, je takový... Jo, no, můžeš být bard a můžeš hrát. Na ty nástroje, actually dobře. Tak teď už nevím, co se po mně chce. No ale za prvý to je slyšet, že jo, v okolí a za druhý mám pocit, že je to docela skill jako na to, že mi to někdo říkal tenkrát, že je těžký na to hrát, ale nevím, já jsem to neskoušela osobně. Dejte mi to. Se vidím. Je čestka rovnou. Bronzová, krásná, okrasná. Jo, Frič tam 26 tak a vle. Jo. To je dobrý začátek. Tak jo. Tak pojďte svině. Jo, teď to půjde. Teď to půjde. Co bylo? Ty tam blokuješ těch dveřích, abych nemohla couhnout. Já jsem nemohý. Batman Guitar Hero Simulator existuje, zpátky to automaticky správně, který se dá spamovat. Aha. Já to byl. Kill demon. Ať si je Bůh protřídí. Víš? Už nejde ten strom. Už se to nevyskočím. Radagast. F. Nezdržujte se, lutíme. Čím víc budem lutit, tím víc budem na lutění, až někoho potkáme. A jo, já furt držím shift, abych běžela, on mě to naopak zpomalí. Aha. Tady je armor na rangera a varloka a helma pro fightera a klerika. Drifty, kašně. Já. Helmu bych si dala, no. Kurva. Nice. Má v sobě velký štít. Tady bude, myslím, boss fight. No. Ty jsi mi ty... Co je? Jak? Já jsem tě zachránil od hitu. Au! Picklock, to mě poser. Můj v obě ty místnosti jsou zamčený. Já to nechtěl zmáčknout. Tady asi nic. Tady je páčka. Jo, tak otevírej. Ty vole, nelítám. Tady někdo otevřel dveře. Počkám, co jsme přišli, nebo? Jau. Look
No jasně, já to zabiju a ty si to vylúti, v pohodě. Dobře, děkuji. Tady nic není, plátový boty. Ale je poťák. Tady jsme nebyli. Problém. Rakve. Kde, jaký? Problém. Jaký, kde? Tady si jen třeba dole. Au. Kurva. Tady máte helmy. Kde? Já už helmu mám. Na ně, na ní, na mě. Počkej, tady je teleport na tři. Miner plus, ty vásina. Hele, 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 hoši. Ano. Tady je teleport pro tři. Jdeme. Počkej, co? Když jsme nic nevzali. Tak to vezmeme tam, ne? Okolí, ale jenom se posunout. Poznáš podle tý minimapy, že tam je teleport pro tři? Ty jsi no, zablokoval. Tak nejsou to schody, ne? Teď tady ten... trojuhelník, ježišmarja. Bacha na ty pasy. Tady ten trojuhelník předtím znamenal teleport pro tři. Au! Já bych radši šel hlouběji, než... No, ale já bych se posunula jenom k tomu, aby jsme jako věděli, kde to je, a pak lutila pod toho směrem, že jo? Okej, dobré. Tech lama! Bacha, couveme furt tady do těch pastí. Oni se až nespavnuli ty portály, ale... Zombíkovi kalhoty. Ano. Kdy se takhle... spavnujou? Nevím, asi... Později. A nebo už to někdo odportil. Ná. To je později, myslím. A! Archer. Tady je za rohem Archer. Zelený pat. Proč jsem v kořenek? Domsne, ty jsi ze mě udělal bábu pod kořenem. Domsne, hoď tam něco. Ne, Adam, nevíteš, už si tam hodím. Uno momento, por favor. Vydrž, šery lady. Vydrž. Co bude? Tak 3, 2, 1. A jdeme na to. Kam mám vyslat? Tady. Co tady máme? Jo. Další silver coin. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak děkuji jsem se stal Lisa. Jedním. Toma. Co? Johnny Hoku, děkuju. Nice. Počkej, tam měl prachy, to vůbec nelupíte. Na druhé minutě portál zas na pátý, aha. No tak hlavně nestratit cestu. Víme, kde jsou ty portály. Máme ještě 2 minuty. Dobrý večer, hey guys. Dobrý večer, děkuju za resub, smajky. Na tě stream baví. Jak se to otevře? Jak se to otevře? Pomoc, pomoc, pomoc. Pomoc. My chceme sem. Pomoc. Au. Piško. Ježišmarja. Já to je ono, to jsem chtěl. No jo, ale Domsen je... Pomoc! Domsen, co děláš? Ke mně, počkej mě. Au. Děkuju. Proč stojíš uprostřed nich, ale? Kde stojím? Joši, nemám to s váma lehké. Že nevíš. Jak s náma? Proč mu říkáš? Ty jsi byl taky na půlce životu, ty vole. Protože jsem musel zabít dřív, než oni zabili jeho.
healerem, děkuji, děkuji, děkuji. Aspoň někdo to ocení. Počkej, to nezní. To nezní moc dobře. Ty vole, modrá Great Helma, Myško. Kde? Tady dole. A ty rukavice se beru. A tyhle to nezabírá asi. Zabírá, jenom mě to nezabije naraz. Najednou teda. Já už se přesouvám k tomu portálu. Já to tady nepoznávám. Já jo, tady. Nemá tady být nějaký jako... Aha. Hele, už jsou broci. Broci? Jo. Broci. Nemá tady někde být nějaký dobrý loot, jakoby. Už se spavnuli, tak já to otevřu, jo? Jo. Pojďte směrem ke mně. Jdu, běžem. Říkám směrem, pájo. Můžu půjdit po cestě, jo? Tak nic. Nic tu není. Počkej, co je tohle za páku? Můžeš rozjebávat ty vázy, v tom bývají ty... Co se stalo? Hovno. No! Já jsem slyšela nějaký poťák tady vedle mě. Jo, dom jsem dobrý. Tady jsou mrtví pavouci z té modlitby. Nazdárek, přeji všem pěkný večer, ahoj, děkuji. Já tobě taky. No, zase potřebuju, och jo. Dom se nehlídej ty portály, řekni, kdyby tam někdo šel k tomu. Já vol mají komandant. Pendant mám, zelený. Ty, kudy to bylo, ty, že? A už jdu pomalu asi směrem. Šedry. Nele. Tři. Ne, dva, ne, čekáme jedna. Na něj. Jestli chceš ještě lootit, pájo, tak tady tím směrem je... Dobře. Co je? On mě zatlačil. On mě to zatlačil. To jsem nadsouval. GG. Ale je to takový, ale to... no... Co? No prostě bych lepší loot rád docela. Ale já budu muset... Tak můžeme jít do toho pekla potom už, to jsme jako já, podle jenom... mě se trošku jako... To jsi měl říct, že zítra pracuješ dům sne. To nevadí, to nevadí, v pohodě, klidně hrajte, jo. Jako jestli... Já pak... Ne, já musím jít udělat to jídlo, já si pak chci lehnout. Ale jestli chcete jako u tebe dát, nebo já bych dal znovu jako klidně další jako... Jo, já bych to klidně dal rád pravidelně, no. Jo, určitě. Já už jsem se s Domsnem domlouvala, že bych chtěla příští týden zapnout ten stream, tak podle toho, jak bude mít volno, tak... Jo, určitě, já se ti podívám rovno, to udělám. Takže bychom hráli tohle, protože můj největší problém na streamu bylo, že nevím, co hrát, když prostě jsem nehrála lolku už potom, já si myslím, že tohle je taková ideální hra na stream, no, jenom... No. Problém bylo, že to nebylo tak relevantní tím, že to nebylo na tom streamu, no. Uvidíme, a tak mě nevadí, že to nebylo chytne. Relevantní, ale jakoby, že to furt jako voden dávali, že jo, nejdřív tam byly ty playtesty furt a potom tam byly ty problémy s tou licencí a takovýhle, jako s tím soudem. No, říkám, že prostě nebylo to pravidelně. Relevantní kvůli tomu, jak se to furt myši, rušilo a mizelo. Cože? Ty chceš někdy přes den, myši? Jo, tak někdy třeba jako předtím, než to zapne pája, že abych ho hostla, jo. Já jsem to vždycky takhle dělávala. Tak třeba pondělí? Jo, klidně, můžeme. Ok, čekaj, kvůli se ještě ověřím, ať ti neřeknu nějakou chujovinu. Tak klidně v pondělí, jestli chcete. Pája. Jo, klidně. To zase sečte. A Myško, mám pro tebe ještě kontakt, jako... No, jestli? Jo, tak jo, klidně.
klidně v pondělí. Super. Ale já tam někde musím mít ty warships s tím Fluffem, ale to můžu dát od 10. To bude před, Fajko. To bude před, tohle bude ještě před tím streamem. Jo takhle. A nebo si můžeš dát tak delší. Tak to, můžu kdykoliv, Pocka. A když tak kdyby Myška neměla co, tak může RPčko. Jirka má dobrý point, jako. Možná až bude nějaký ve středověku, ty vole. No, rozhodně ne na streamu. To. Ale jo, ono to jde. Okej, tak já zapínám lolko, no. No to... to jsi spomohl.